Milé dámy, vážení pánové a vážení přátelé, protože jak tak koukám, tak jsou tady prakticky samí moji přátelé. U nás na fakultě je takovým zvykem, když se nějakému pedagogovi blíží jubilejní rok a je už nedaleko třímístného čísla, tak se dělají takzvané gratulační koncerty. Většinou to bývá tak, že pedagog sedí v publiku a studenti mu hrají to, co mu hráli předtím na hodině, takže už to zná. A já jsem tak přemýšlel, jak bych ten svůj jubilejní koncert, protože mi to letos zrovna s těma číslama tak potkalo, tak jak ho uchopit. A říkal jsem si, já mám mezi svými studenty a absolventy hodně opravdu blízkých osobních přátel, takže by možná by bylo fajn, kdybych si s nima trošku zahrál něco společně. A myslel jsem na Dvořákovy slovanské tance, které mám moc rád, těch je 16, tak jsem si říkal, no pokusím se najít těch 16 odvážlivců, kteří budou chtít takhle v horkém předletním večeru tady si 3-4 minuty zahrát a pak zase jít zpátky do publika. No a tak jsem to začal obvolávat od těch starších ročníků a byl jsem velmi překvapen a dokonce mě to bylo až někdy dovádělo téměř k slzám, že všichni byli ochotni si se mnou zahrát. No a když už to číslo překročilo 16, tak jsem říkal, tak nebudeme přece hrát některé skladby dvakrát. To by asi pro publikum nebylo zrovna dobré, takže budeme muset najít něco jiného. Tak jsem našel uherské tance Johannese Brahmse, on to byl Dvořákův přítel, takže mě zase oba pomohli. A ten má těch tanců 20 a jak se hlásili další a další adepti, že by si se mnou rádi zahráli, tak jsem se jenom strašně bál, aby to nepřekročilo to číslo 36, protože nevím, co bych potom s tím dělal, protože hledat zase další cyklus, to by bylo sice hezké, ale to už by posluchači nevydrželi, i tak to bude dlouhé. Takže nakonec to vyšlo na číslo 35, takže jeden ten tanec jsme vynechali, a potom nám Brahms odpustí. Teďka úplně upřímně je mi to opravdu strašně milé, že moji přátelé, absolventi, studenti, že jsou takhle ochotní si se mnou zahrát. Je to strašně krásné. Vím, že jsem během studií na ně někdy byl i přísný, moc jsem jim toho neodpouštěl a přesto je vidět, že se na mě nezlobí a že jsou ochotni takhle to, ty narozeniny se mnou jako nějak spolu prožít. A je to opravdu pro mě ten nejhezčí dárek, který jsem dostal. Takže bude to vlastně pořadí od svých prvních absolventů. Tady vzadu na plátně uvidíte potom vždycky toho, kdo bude se mnou hrát, nějaké to kurikulum, kdy, od kdy do kdy studoval, jaké má nějaké významné ceny a kde působí zrovna. Takže a ta choreografie bude taková, že vždycky určitá část si tady sedne vzadu na ty stoličky, aby jsme nemuseli po každém čísle chodit ze sálu a do sálu. Takže to bude podle toho, jak jsou ty skladby psané. Čili v první půlce to budou dva sešity slovanských tanců po 8, takže vždycky přijde jedna osmička a budou chodit po jednom od jedničky do osmičky, poprosíme o krátký potlesk a mezi tím se vždycky prostřídají a po těch 8 potom vstaneme všech,
včetně mě, čili 9. A pak, když se vám to bude líbit, můžete tleskat i více. Takže já bych jenom ještě chtěl poděkovat i těm mým studentům a absolventům, kteří z nějakých důvodů nemohli přijet, protože buď mají v ten den něco závažného, nebo jsou hodně daleko od Prahy, i když musím říct, že mě překvapilo, že mezi těmi, kteří přijeli, jsou absolventi, které žijí ve Švýcarsku, v Německu, na Moravě, na Plzeňsku. Ale no tak ono se to nezdá, ona z toho Švýcarska je to letecky rychlejc než vlakem z Moravy. Takže je to opravdu od nich strašně hezké. Já všem strašně upřímně děkuju, ale myslím to úplně vážně a strašně se těším, jak si zahrajeme. Takže děkuji a prosím teďka první řadu slovanských tanců, aby přišli na pódium.
Thank you.
Takže teď prosím absolventy číslo 9 až 16, aby nastoupili na druhou řadu slovanských tanců opus 72 a bude to opět 8 tanců. A potom následuje přestávka, abyste se nebáli, že to pak bude pokračovat dál. To bude až po přestávce.
tanců bude stejný, jako byla první polovina. Tentokrát v první části bude 9 hrajících, ale oni jsou ty brámsové kratší. To bude stejný. A já si ještě musím zajít pro noty.
Thank you.
Takže posledních 10, prosím.
Thank you.
Já bych strašně rád vám všem poděkoval, že jste přišli, a mým milým absolventům a studentům opravdu ze srdce děkuji za krásný pro mě narozeninový večer a rád bych jim také nějaký dárek dal. Poprosím pana Neumára, jestli tady někde je, že by mě přinesl zezadu publikaci, která právě dneska vyšla. Je to druhé vydání knihy o klavírním myšlení, kterou jsem s paní Eugenií Kobryškovou nějak dával dohromady. A někteří z nich už mají to první vydání, ale ne všichni, takže bych jim rád tento dárek dal, ať vlastně ty rady, které jsem jim dával do života během studia, tak jsou tam všechny sebraný a popsaný, takže už mě nebudou ani potřebovat. Thank you.
dary. K tomu šampusu jsem si jenom přichal, protože jsme na akademické půdě, kde se nepije. A samozřejmě nevím, zda tu není paní rektorka, to by byl průšvih. Takže jsem si k tomu jenom přičichl, co se smí. A jinak moc děkuju za dárku, mám takový pocit, že jsem někde běžel. Což já obvykle nedělám, ale podle těch věnců a poháru to fakt vypadá, a teď nevím, no tak možná tak na těch 20 metrů bych to dal, ale víc. Takže moc ještě jednou děkuji za to, že jste přišli. A tak možná za těch 25 let tady všichni zestárneme a to bude potom výročí takový opravdu hezký, kulatý a uvidíme, jestli budou všichni taky tak dobře ještě hrát.